Nevíte, jak zpracovávat hobliny, biomasu, papír nebo králičí a koňský hnůj? Vyrábějte si vlastní energii. Společnost Pest Control představuje drtičku a sušičku. Všechny druhy materiálu se musí nejdříve nadrtit. Představujeme vám drtičku, která rozdrtí vše na jemné piliny. Například kartony papíru, slámu nebo štěpku, obilí, zrní, pšenici nebo také energetické rostliny, jako je například šťovík. Nadrcená směs se změří vlhkoměrem. V tomto případě má 61% počáteční vlhkosti. Výhodou drtičky je samozřejmě její jednoduchá údržba, stroj je vybaven elektrickým motorem. Na přání zákazníka se může doplnit i dieselovým motorem. Nadrcený materiál se musí pořádně usušit. Vháněný vzduch do sušky má velmi vysokou teplotu, tím se směs velmi dobře vysuší. Suška je vybavena kotlem, který se musí roztopit dřevem. Pak nasaje nadrcenou směs a usuší ji. Vzduchovým ventilátorem se směs pak dostane dopravníkovým pásem opět ven. Suška zpracuje piliny, slámu, dřevní drť, zrní, obiloviny a další druhy biomasy. Po usušení se směs opět změří vlhkoměrem. Její výsledná vlhkost se pohybuje od 12 do 17%. Směs je tedy již vhodná k peletování.